to je... To by asi divočí postavil. To jsi nepostavil. To je ta mapa, kterou se stáhli. Ne. No vlastně. No tady to moje ukryt. Ano je ukryt. Čí ta mapa postavil? Domu věří, že to postavil tam sám. Naopak. Já mám rád Minecraft. Co to děláš? No já Ty děláš bedu. to ti někdo pomohl. No, to nestavil. OK, co tam je napsaný? No, takže to by bylo český. Nebylo. Já řeknu, že ne. A já řeknu, že mluvím prostě. To na tebe mluví. Ne, nemluvím. To máš. Co jde? Natáčíš to vyjádřit. Ne. Ne. Ty máš 2 patro? Jo. To nevidím. Nebo zahrajeme se proti sobě fotbále? Tipo, víš to, že o tebe si koluje to, že jsi závislá? Jo, Co děláš? dívám, jak si možná třeba právě. To tak tady budeš mít. Ty říkáš, že nemáš Abys mohl jít na tak střechu. jo, ale mám Tam taky to je blbý. závisláčku. No, kde máš, počkej, já vím. Pane, proč musíš být takový závislá? Že jo? To by se na to si nepostavil. To Jaký? ale ne tady ten, já mám kámo. A má 9 roků. Ano, vidíš. A já mám rád, takže jako. Nemám. Mám. Mám. On by to přepsal. A můj bratranec, který má 8, on by to přepsal. Jasný. Já jsem se bral aj 18 letého. A ty máš aj to, cestu na střechu, jo? Můj bratranec A chodí já ti na udělám box aj a na schody. karate. No co? No dobře.